Vítám, dobrý den, Jiří, ahoj. Teda dobrý den. Dobrý den, ahoj. Jsme se dlouze dohadovali, jestli si budeme vykat nebo tykat, pak jsme se dohodli, že si budeme vykat a já jsem řekla ahoj. Jiří Havelka, divadelní a filmový režisér, dramatik, herec, moderátor a dnes na Kalersov Ostrava taky skřítek jeskyňák, Roman, jestli jsem to dobře pochopila částečně, celník podle uniformy a ještě jako kluk, co balí holku nějakým způsobem. Ne, viděla jsem teď ve 12 hodin improvizovaný standardní kabaret, inscenaci, která se jezdí už od roku 2008, respektive Jiří mě opravil, že dokonce tady byla už v roce 2006, i když bez něj. A mám na vás, Jiří, hned první otázku. Kdo nejvíc hraje ty ženské role ve vašem mužském osazenstvu o 105? Tak to vím naprosto přesně, to je Tomina Jeřábek, který tady dneska nebyl výjimečně, ale měl být, ale ztratil telefon i doklady a jel si vyřizovat. A ten je hraje nejčastěji, ale při tom improvizovaném kabaretu je to hodně daný tím, jakou tašku s kostýmama si vezmeme. A tady v té dnešní nebyly ženské šaty, jinak by tam těch ženských postav bylo daleko víc. No. Ale myslím, že já vlastně nejmíň. A ještě Petr Prokop má hodně rád ženské postavy. Já jsem se dočetla, že standardní kabaret hrajete od roku 2003. To budete slavit teda brzo výročí. Kolik z těch vtipů se u každé té reprízy opakuje a kolik je nových? No, to je zásadní princip toho standardního kabaretu, který asi takhle nějak vznikl. Já si dokonce pamatuju, kde jsme ho hráli poprvé, a to bylo, když jsme poprvé vstyčili standardní stan vojenský S-65 Československé armády, která nám ho odprodala za korunu. A bylo to na Broumovském létě, na Broumově za pivovarem, který už dneska je rekonstruovaný a tehdy byl úplně zbořený a tam byl takový betonový plácek a tam jsme to poprvé udělali. A v té původní podobě to bylo jako, aby jsme mohli cokoliv hrát v tom stanu, co nevyžaduje žádnou přípravu a žádnou scénografii, žádný kostýmy a nic vlastně. A byly to takový čísla za sebou spíš, že já jsem tehdy ještě s Davidem Kašparem dělal třeba číslo, jsme měli Muž, co se nedotkne země. Já jsem byl celou dobu na Davidovi a různě jsem prolízal a celý to bylo o tom, že se jako nesmím dotknout země a přitom spolu vedeme rozhovor. Každý z nás měl třeba prostě 5-10 takových čísel a my jsme mezi tím začali dělat takový mosty mezi těma číslama, které byly improvizované a ty začaly být výrazně zábavnější pro publikum i pro nás než ty čísla. A vlastně během asi 2 let se to vyvinulo v to, že jsme si zakázali cokoliv domluveného a cokoliv připraveného a začali jsme dělat tady tu jako čistou improjízdu, jak by řekla Babčáková, tomu říká improjízda. A ty čísla úplně odpadly, takže z toho domluveného, kdykoliv tam nějaký vtip, který se opakuje, tak to poznáte podle toho, že nevíde, protože nejsme úplně herci a neumíme znova zahrát po druhý něco, co kdysi vzniklo spontánně a to pravidlo je jako neříct si nic na začátku, nic si nedomluvit. No ne, ale tak třeba ty vtipy dnešní, jo, takový to já se ošívám a někdo se vás ptá, jakou nití, tak to jsme nikdy ještě neslyšeli. Ne, nebo když se mažete krémem a kolegové říkají, to bych nerozmazával. No ne, samozřejmě, to byste se nesmáli, kdyby už jsme to někdy použili. A vtip s metrem, protože to se celý odehrává v nějakém blíže nespecifikovaným dopravním prostředku, ze kterého pořád nějak vystupujete, no, z něj padáte. To je jenom proto, že tam někdo začal zvučit a byl tam nějaký hluk a Petr řekl metro, to jako se navazuje jenom z toho okamžiku přítomnosti, tam není možný jako cokoliv si domluvit. To je jako opravdu ten základní princip, tam nebylo, já myslím, že jsem něco dal, co už jsem jednou říkal a taky to bylo blbý právě. A teď si nespomenu, co to bylo. Ale počkejte, něco už jednou padlo. Teď to nemůžu odchytnout, no, ale bylo to nejblbější z toho. No ne, ale tak... Vy říkáte, vozíme si kostýmy, ale to znamená, že ty kostýmy vám dávají nějaký základ té věci, nebo se vždycky kolem nich odehraje úplně jiný příběh? To je to, co mě trošku štve, že samozřejmě máme, jako těch kostýmů máme ve skladu o 105 v Jungmanově ulici jako strašnou spoustu za ty léta nazhromážděného, protože lidi si trošku zvykli, že když už něco nechtějí, nebo jim to připadá trapný nebo starý, tak nám vždycky píšou, jestli to nechceme my, jestli se nám to nehodí.
A ten sklad opravdu bobtná, ale my víceméně ani nejsme schopni už dneska jako vyhodit ty starý kostýmy z té tašky a dát tam jiný. Takže vozíme asi 4 tašky, které střídáme, a trošku jde o to, kdo sem jede autem a kdo má zrovna jaký kostýmy vzadu, protože jsme předtím hráli někde jinde a prostě jsou to takové IKEA tašky, nebo tohle je taková sportovní. A to si trošku zakazujem, že třeba když je tam je takový to řeznický sako, dneska tam taky bylo černobílý. Bylo, narvali ho do vás, ano, na vás. Ano. A naštěstí se nevozvalo to, co se ozve vždycky, že bychom na to mohli hrát šachy. Jo? A to je třeba věc, která se opakuje s tím kostýmem a nese to na sobě ten kostým. A vlastně se snažíme i těmhle těm věcem vyhejbat, ale často se to tam prostě dostane. No? A úspěch to nemá, protože je to přesně to opakovaný. Ale tam jde o ty věci, které se rodí mezi náma a divákama při tom toku toho času na tom jevišti. No. Vy jste do Vostopětky přišel jako o malinko později, že jo? Protože to je vlastně divadlo, které vzniklo už na střední škole Petr Prokop s Ondřejem Cihlářem původně. Tam a Davidem byli. Kašparem. A Davidem Kašparem. Pak jste se přidal na Damu vy a kdo ještě? A Tomáš Jeřábek. A Tomáš Jeřábek a později o několik ještě let Ondřej Bauer. A to je v tuhle chvíli Vostopětka, která loni oslavila čtvrtstoletí existence, je to tak? Ano. A vy taky poprvé od loňska vlastně, nevím, jestli jste si to nějak věnovali k těm narozeninám, ale máte nový prostor divadelní. Vy jste bývali bezdomovci a teď máte připravit ke startu pozor vzlet, tomu říkáte vzlet. Jak se vám tam bydlí, nebo jak jste se k tomu dostali? No, dostal se k tomu Petr Prokop normálně konkurzem, protože to byl kulturní prostor Prahy 10, která moc nevěděla, co s tím, vyhlásila výběrový řízení a Petr Prokop založil Ústřednu SRO, což vlastně byl triumvirát Collegium 1704, barokní soubor světoznámej náš, Kinopilotů a Vostopětka. A ten konkurs vyhráli. To zároveň způsobuje takový zajímavý problém, že třeba David Kašpar, který už není členem Vostopětky, tak teďka už je i sesazený místo starosta Prahy 10, tak to jako vlastně on v té chvíli byl jako v té radě, která to zároveň schvalovala, ale těch subjektů tam bylo daleko víc a myslím, že to hodnocení bylo opravdu objektivní, protože Petr připravil nějaký projekt, který právě vůbec nebyl založen na tom, že Vostopětka by měla stálý divadlo, což jsme nikdy nechtěli, vždycky jsme si z toho dělali srandu, že až budeme mít vlastní prostor, tak tam budou naše fotky jako herců, jak jsme opřeni o židli a visíme ve foaje. A v tom vzletu to možná dotáhneme do téhle podoby, že se tam vyfotíme prostě u sametové opony. Ale ten prostor neběží jako na bázi Vostopětky vůbec. Sice tam hrajeme dechovku a SVJ a Sentimetal, ale je to jako jenom jedna z linií, a je tam spoustu dalších zajímavých, myslím, věcí, na kterých se podílím spíš jako dramaturg nebo kurátor. Je tam propojení s Damu, mají tam velký prostor studenti, hraje tam to kolegium, dělají se tam přednášky, je to součást už festivalu 4 dny v pohybu a spousta jiných různých. A myslím, že se to pomalu dostává na nějakou jako kulturní mapu Evropy, to místo. Prahy, pardon. Já jsem z blbejsích dramaturgických rad, kde si furt říkáme, že by se to mělo stát kulturním místem Evropy, ale to se zatím neděje. Ale tak je to taková vaše jako stálá scéna, že nemusíte jako pořád putovat po různých místech v Praze, no? Jako jo, asi jsme nejméně, protože prostě hráli jsme Peráka v Meat Factory, v Arše Kolonizaci, v Ypsilonce Teatromat, vlastně všude, že v Baráčínský Richtě kdysi dechovku, pak v Řepích v Sokolovně a vždycky to byl nějaký princip Vostopětky, že právě dělá jako autorský divadlo na míru nějakým konkrétním místům. Jo? Že když jsme připravovali dechovku, hledali jsme prostor, viděli jsme Baráčínskou Richtu, tak to zaklaplo a věděli jsme, že teď budeme chvilku tady a budeme prostě hrát tohle. Asi jo, asi je to jaka nejvíc koncentrovaný do toho vzletu, ale zároveň se to hraje dál na více místech různý věci. Není to úplně, že bychom chtěli jako jenom tam tvořit, nebo že bychom chtěli z toho udělat divadelní prostor Vostopětky. No. Ale vlastně se to tak asi děje, máte pravdu. No, i vlastně tady v Ostravě na Kalač máte jako velkou vlastně tradici, protože vy jste sem jezdili fakt jako opakovaně, já nevím, jestli jste to počítali, jestli jste tady po 14. nebo něco takového, to hodně krát. A zdaleka jste tady nehráli jenom ten kabaret, že měl se tady představení Pérák v Gongu, Proton se tady hrál v roce 2019. To je nějaký záměr dramaturgie Colors, nebo vy se jim sem cpete, nebo jako jak to je?
popravdě řečeno chceme ty akreditace vždycky, to je pravda. A zkoušíme to přes divadlo zatím. Ale já jsem viděl i různý jiný představení taneční, třeba korekce a tak, tak myslím, že já, i kdyby Vostopětka odpadla, tak si najdu nějaký cesty, jak se sem narvat. A fakt je, že to je jako jeden z... Jako, že ho máme hodně rádi, prostě tady ten festival, no, protože jsme objížděli kdysi s tím Stanem třeba 20 festivalů v létě, hudebních, divadelních, filmových, byli jsme jako off-program na mnoha těch a samozřejmě s lety a únavou ten počet klesá a ty Colors zůstávají a i mám pocit, že my vždycky, když si plánujeme ty prázdniny, tak tady někde uprostřed toho července tam necháváme volno, že víme, že se tady jako chceme potkat během těch prázdnin. Vlastně váš filmový debut Vlastníci vznikl na základě vaší autorské inscenace Společenstvo vlastníků. Vy jste to tak plánoval, že z toho bude film, nebo to byla náhoda? Ten film byl velice úspěšný, měl spoustu nominací na Českého lva, 3 vyhrál, včetně vašeho scénáře. Taky tam byla jedna, myslím, nestatutární nominace vyhraná za plakát. Jo. Myslím si, že jo. Myslím, že já mám pocit, že právě nakonec ne, že vyhrál nějaký blbej plakát ten rok. Ale, no ale každopádně vyhrála Tereza Ramba hlavní ženskou roli, to víme najisto, jo, a Klára Melíšková vedlejší, no. Což takže jako obecně obrovský úspěch. No, neplánoval jsem to, pravda je taková, že ten, že jako to propojení s tím filmem nějak bylo už mnoho let předtím, já jsem hodně některé věci, které jsem jako zkoušel na divadle, tak jsem měl napsaný ve formě filmového scénáře třeba, který jsem mi někam posílal, nebo si o něj někdo řekl a já jsem to vlastně potom naskoušel na divadle a mám pocit, že to je někde úplně od začátku, že mě baví, že ty věci, teď bych mohl říkat nějaký inscenace, už on je v Y-lonce, jako po škole, že vždycky jsem měl nějakou filmovou představu a bavilo mě to, jak dostat jako tu nemožnost těch střihů, přesouvání prostředí nebo pohyb dopravního prostředku na divadlo, který se vlastně tváří jako ideální pro nějaký jeden prostor a jedno prostředí a kopu lidí kolem stolu a ono to tak úplně není. To divadlo používá vlastně střih a že jo, prostě za Shakespeara stačila cedulka les a byl to les a pak se cedulka změnila a bylo to prostě království a bylo to v paláci a bylo to na zahradě a na hřbitově a jako, že to divadlo je jako mylně považovaný za ideální médium pro jeden prostor a jeden čas, není to úplně tak. A naopak myslím, že v tom filmu mě víc teďka baví, jako, že to tu jednotu času a prostoru má, protože se tomu zase vzpírá ten film jinak. Ale tady konkrétně u těch vlastníků to bylo tak, že já jsem ten nápad měl hrozně dlouho, vlastně celých 12 let, co jsem na ty SV docházel a snažil se o ten výtah v tom baráku, tak ten nápad někde vzadu tam samozřejmě je, protože se účastníte toho, jako toho mučení kolem stolu vzájemného. A přišel Marek Jeníček tehdy, který chodil na ty představení moje a říkal, jako jestli něco nemám. A já jsem mu dal takovou sadu námětů, kterou nějak furt si udržuju a furt je to vlastně nějak zaplňovaný. Když něco udělám, tak mě jako mám v hlavě něco jiného, tak to k tomu připíšu. A on si nejdřív vybral něco jiného, nějak jsme to rozvíjeli a moc to nešlo. Vlastně takový příběh kluka s Turetovým syndromem a pak říkal, že co tohle a já říkám, že to, že to nemám úplně vymyšlený, ale že vím, že jako to bude fungovat a že teďka musíme na 4 dny v pohybu udělat s Vostopětkou premiéru a že to použiju na to. A tak jsme se sešli s Vostopětkou a nějak jsme oslovili kamarády, asi 5 dní jsme improvizovali a vznikl ten scénář, ale on vlastně celou tu dobu měl ten námět a nějak jsme se jako o tom bavili primárně jako filmově. No. A vznikla ta inscenace a to hrozně pomohlo tomu, že ten scénář se nějak jako dopsal vlastně. No. Chtěla jsem se vás zeptat, jestli v tom inkriminovaném domě vašem, kde vlastníte ten byt, už je ten výtah teď po těch letech? Řeknu vám, to naprosto přesně není. A zajímavý je, že jako potom mi pořád lidi psali po vlastnících, jako abych natočil další díly, že oni řeší tohle a oni řeší tohle. A opravdu těch mailů mám od těch sítí proti holubům, přes ty zhnilý světlíky, k těm vypáčeným sklepům a tak jako hrozně moc. A já jsem jim vždycky odepisoval, že to je nesmysl, že to by byl stejný princip, jenom jiný v obsah a že to nemá smysl. A teď o té dvojce začínám trošku přemýšlet, protože my už máme všechny lidi v baráku, už řekli ano tomu výtahu, máme 100% souhlas všech vlastníků. A zadrhlo se to teďka na Praze 7, na povolení od architektky Prahy 7, která řekla, že nesmí být výstup z výtahu, který tam může být postavený jedině ve světlíku, že nesmí být do schodiště, že to je proti bezpečnostním zákonům, pravidlům.
A je to nesmysl, protože v Holešovicích jiný výtah není, než ve Světlíku do schodiště. Jo? Má to malou platformu předtím a z té platformy prostě vystoupíte na to schodiště. Takže teď jeden takový boj zvláštní, že my zjišťujeme, kde všude ona to schválila, ty výtahy. Přinášíme to jí, ona říká, že to je divný. A ať se odvoláme, my se odvoláváme na pražský magistrát. A tohle mě teďka začíná jako zajímat, že ten výtah tam opravdu zřejmě nebude, ale je to jako teďka boj vlastně na bázi byrokracie a ega tady té paní, která nechce přiznat, že to schválila. A my fotíme různě v Karlíně výtah, který je úplně identický, úplně stejný rozměr jako baráku všeho a je tam a jako není nebezpečný. A zároveň v tom baráku jsou skutečně jako lidi postižený, starý, úplný děti, jako žít tam bez toho výtahu je prostě těžký. Já už tam dávno nežiju, ale vlastně chci aspoň prodat ten byt ve chvíli, kdy tam bude výtah v tom baráku. Jsem vám jenom chtěla připomenout, když byste chtěli panu režisérovi dát nějaký další námět na to, co se děje v SVJ, tak se klidně přihlašte i během tady debaty. Nemusíte čekat až na konec na otázky a odpovědi. A já to ráda zopakuju. Má režisér jako obavu ve chvíli, kdy ten debit je tak nesmírně úspěšný, jako byl ten váš, natočit druhý film, že na něj všichni budou jako koukat a říkat, že vlastně už to není tak dobrý, jako byl ten první film? No já myslím, že je to úplně jako nutný a že jako ideálně by bylo natočit třetí, no, ale musíte prostě mezi tím natočit ten druhej. Ale ono popravdě řečeno, já jsem to zažil vždycky takhle v divadlech úplně stejně, že vás někdo pozve do Slovenského národního, udělal jsem tam inscenaci Elity a prostě byla nějak úspěšná, jezdila po festivalech i evropských, vyhrála nějaký ceny, tak vás samozřejmě pozvou znova. A já jim vždycky říkám, jako, ale víte, že to jako už z principu, když se to první povedlo, tak to druhý se jako úplně povíst nemůže, i když je to třeba ve výsledku ta inscenace lepší. A udělal jsem tam Dnes večer nehráme inscenaci o 17. listopadu vlastně o revoluci jako přímo, která se týkala těch herců a jak na to reagoval ten organismus Slovenského národního divadla. A myslím, že je vlastně objektivně povedená, ale jako už nemůže sklidit takový ohlas nějak, nemůže toho dosáhnout a to se opakuje vlastně skoro v každém divadle, kde jsem dělal po druhý, tak to bylo to. Takže jsem na to trošku byl připravený a naopak mi to dalo, myslím, nějakou svobodu jít úplně jako jinam a jinudy a jako neplnit ty očekávání, protože se jako s určitým negativním přijetím vlastně dopředu počítám. No. Ten váš druhý film se jmenuje Mimořádná událost, byl v kinech od letošního roku, je to tak? A myslím si, že nějaký věci možná tam společné s vlastníky má, takovou tu uzavřenost toho prostoru vlastně a nemožnost z něj jako vyskočit tentokrát doslova, protože to celý odehrává ve vlaku. Vy jste si vzal reálnou situaci, to se opravdu stalo, ale zaplnil jste ji fiktivníma postavama, je to tak? Je to trochu složitý, je to reálná událost, ale nepátral jsem, jak bych běžně dělal u nějakého tématu, který mě zaujme, tak bych jsem jako vůbec nepátral po tom dokumentárním pozadí té události. Ale zároveň s Davidem Dvořánkem, se kterým jsme to psali a se kterým jsem to řekl jako nápad, kdysi, když jsme jeli ve vlaku s SVJ v Bratislavě jsme hráli a jeli jsme, tak on se nadchl a začal mi říkat jako svoje historky ze života, které jsou extrémně bizarní na hranici toho, že si přesně říkáte, to se nemohlo stát, to je fake, ale on vám začne nosit důkazy toho, že se to opravdu stalo. A vlastně jako ty postavy fiktivní nejsou, protože vychází z nějaký jako odžitý zkušenosti toho Davida anebo mě, anebo z nějaký ověřený veřejný zprávy. A vlastně jsme měli tohle pravidlo, že nic tam naopak nesmí být jako úplně vymyšlený. Jo. A takhle ten David funguje, to je zvláštní postava, když si prostě v 18. ředitel Kolínského divadla, zakladatelka Špárka v rohlíku, velmi jako dneska sadař a má tenhle ten jako zvláštní jako tah na má atraktivitu pro bizarní historky, kterým se prostě nedá věřit, kdyby potom nepřinášel ty důkazy. No. A tenhle ten prostor toho, kdy on povídá a pábí a máte pocit, že to je nemožný, a pak se to ale jako přijde ten důkaz, tak ten mě začal zajímat, protože v tomhle meziprostoru, mezi tím, že si říkáte dneska u všeho prostě na YouTube, je to možný, je to ještě pravda, ne, už je to fake a nevíte, a tak se v tom jako pohybujete, tak mě to začalo připadat hodně zajímavý a ve chvíli třeba, kdy jsme teda nějak víc diskutovali tady o případu
policistů, kteří vyšetřovali krádež pistole jelenem, prostě zbraně, kterou má myslivec a má ji registrovanou, a když ji ukradne, když o ní přijde, tak musí být zahájeno jako trestní řízení, protože je registrovaná, tak policisté řešili půl roku zbraň ukradenou jelenem. Za půl roku se to vyřešilo, protože se našla, protože ten jelen schodil parohy a případ byl uzavřen. A že bylo, a oni i si sami z toho dělali srandu, říkali mu jelen Puškin. A máte pocit, že to jako není možný, že to je sranda, že to je nějak přibarvený, ale ona je to vlastně skutečnost a ten mozek se tomu nějak vzpírá a pak se naopak ten mozek nevzpírá nějakým hrozně jednoduchým propojením konspiračním. Tak myslím, že to je zajímavý. No a on znal toho policistu, který to řešil, takže naopak začal jako nosit ty jako postupy toho, jak skutečně to probíhalo to vyšetřování. A já mu říkám, ty vole, tohle musí hrát Stírat Getz. A já mu zavolám, jestli by to chtěl hrát. A jak jsem mu volal a teď mu popisuju, víš, ale je to třeba myslivec tohleto, teď oni mu ukradli pušku, to, on říkal, já vím, já ho znám. Já říkal, si děláš prdel. No fakt, to je tchán. A on mi poslal fotku s tím člověkem, jak takhle jsou na nějaký oslavě a on má to paroží nad sebou, který jako potom vzal, když to schodil ten jelen. No a říkáte si, jako jdeme správnou cestou, je to jako správně, no. To jste takže, museli takhle, natočit, to je jasný, takže, to jste museli natočit, no. Ale napadne mě u toho dvě otázky. Jednak proč vlastně, vracím-li se k vlastníkům, že oba dva ty filmy vaše dosavadní jsou velice jako zajímavé a hvězdně obsazený, ale ty vlastníci divadelní mají úplně jiný obsazení než ti filmoví. To je nějaký přání producenta nebo vaše, nebo máte pocit, že se některý herci hodí líp na to? No, to divadlo nakonec vzniklo dřív, protože prostě divadlo vzniká daleko snadněji než film a bylo to nutné k tomu, že jsme měli grant a museli jsme taky odehrát premiéru na 4 dnech v pohybu na festivalu, který to s náma koprodukoval. A to obsazení probíhá jinak divadelně a filmově. No. To prostě jsou tak odlišný žánry a věděl jsem, jako, že to divadlo musí být postavené na tom, že diváci jsou kolem stolu, stejně jako ty herci jsou kolem stolu, diváci vidí hodně sami sebe navzájem, protože jsou jakoby v té druhé a třetí řadě toho SVJ, kde já jsem ze začátku, když jsem tam ten byt získal, tak jsem byl že, v té třetí řadě, pak v druhý, pak už jsem se stal místopředsedou SVJ. Jako postupujete k tomu stolu, kde můžete něco ovlivnit a chcete, aby nějak ten barák fungoval líp. A vlastně tato pozice toho diváka nás tam zajímala, ale je to úplně jiný druh komunikace herec-divák než ve filmu. A i když asi by se mnou nesouhlasili někteří herci, kteří jsou v tom divadle, tak já si myslím, že jako se to dobře stalo, že potom to samozřejmě hraje někdo jiný v tom filmu. Určitě tam jako z nějakých procent funguje to, že to byli známí herci a že ten film měl nějaký základní odpych, to jo, ale jako nedělal bych to dneska jinak, protože vím, že bych ublížil jak tomu divadlu, těm divadelním hercům, tak tomu filmu, kdyby to jako bylo s těmi herci. Ty už to hráli asi 1,5 roku v té době a ten organismus kolem toho stolu, ten herecký, to propojení funguje opravdu úplně jinak, než v tom filmu, na který jsme měli prostě 8 dní a bylo by to jako nepřenositelné. No. A myslím, že by to opravdu jako ublížilo vlastně ve výsledku všem, že to rozhodnutí bylo správně. No. A i když jsme to úplně chystali s Markem Jeníčkem na začátku, tak vlastně ty herci, který jsme si tam začali představovat, tak jsou hodně, 80% to je tak, jak jsme si na začátku říkali, ale mezi tím vzniklo to divadlo ještě. U těch dvou filmů mě napadla taková jedna věc, která není úplně jako veselá, tak tady nechci otvírat vážná témata, ale jestli jako náhodou se neblíží konec světa, jo? Jestli tady ten pocit té klaustrofobie jako mají jak ti vlastníci, tak ti lidi v tom vlaku, jako nebudeme mít brzy my tady na země kouli, protože si ji tak zničíme, že už nebude kam jinam jako vystoupit z toho vlaku. Tak jsem se vás chtěla zeptat, jestli o tom nějak taky vy pod Prahově přemýšlíte, nebo jestli je to jenom nějaká moje mylná interpretace. Tak to je samozřejmě hodně zajímavé, že to říkáte, protože v tomhle pocitu žiju posledních 20 let a řeším to alkoholem a práškama, ale myslíte si, že přijde konec světa už brzo, jo? Nebo? No, tak ty skeptické pocity jako začínají převažovat nad budoucností jako světa, planety a to. Ono se na jak dlouho to vidíte? Já tomu dávám 5 let. No, ale bude to bolestivý. To je málo, ne? To zase bych to tak černě neměl. Podívejte, jak se tady krásně recykluje všude. Tady jo, ve Varech ne, moc, no. Ale tady jo,
Ne, no tak musím říct, že ty jako pesimistický prognózy mě nějak přepadají víc než ty optimistické, ale vždycky se potom s někým dám dohovoru, kdo mi to jako začíná vysvětlovat v širších souvislostech, všechno možný, samozřejmě jako nejvíc klimatickou krizi, ale jenom jsem tady šel, vzal jsem si jeden letáček, klimatická budoucnost, a začal jsem listovat a zhroutil jsem se. A zároveň vlastně už ani ne, protože to potvrzuje nějak jenom to, co víme, a ten pocit někde asi vzadu, jako toho se asi úplně neumím zbavit, no, že to tady není na dlouho. Ale tím... Když vy taky čtete ty odborné studie různý, že jo, už dlouho, takže tam se jako nic člověk pozitivního jako... nemůže dozvědět. No. Je to mám na tohle trošku obsesi, na ty různý výsledky těch panelových diskuzí a těch jako propočtů vědců, to je pravda, no, v tom jsem trošku... jako zasekaný. Ale pak je tady ten Václav Smil, že jo, náš vědec český v Kanadě, a ten to dává do zase jiných souvislostí v rámci těch obrovských čísel, obrovských dat, že pak z toho tak vyleze, nebo ten Hans Rosling, jo, myslím, že to říkám dobře, ta faktomluva, jo, to jste možná zaznamenali tu knížku, kde se snaží prostě sčítat ty obrovský statistický data, který vlastně ukazují jako kolikrát pozitivní hledisko, včetně, nevím, jako zeleně na planetě celkově, tak ta vzrůstá, ta je prostě zeleně jako víc než pouště a tak, takže tam nějaký záchytný body asi na optimistický myšlení tam jsou i mimo Lexaurin. Vy teď chystáte jako třetí celovečera, který je takový hodně jako v začátcích, takže o něm vlastně asi nebudeme úplně detailně mluvit, protože nemůžeme ani tady oznámit, kdy se na něj naši diváci můžou přijít jako podívat, ale má se jmenovat pracovním názvem Zahradník. Tak doufám, že to nebude o nějakém zahradníkovi, kterýmu se tak globálně oteplilo, že už ani nemůže zahradničit. Ne, to točí sláma, že jo, to sucho, který se vyloženě toho týká. Už vám zabral. To už je zabraný, většina témat je zabraných. No to taky vznikalo ještě, není to jako vlastně třetí film, protože o něm debaty vznikly hned po vlastnících, kdy producent Jiří Tuček Donárt chtěl, abych mu něco poslal, já jsem mu zase poslal tady tu sadu těch námětů, co tak rád posílám, a on si tam vybral tenhle ten, kdy to je vlastně taková skrumáž developerských kauz, kdy někdo usiloval o něčí území, ten někdo se vzepřel a ten boj vyhrál vlastně. A ta ekologická nota ve smyslu té klimatické katastrofy úplný tam asi nebude úplně hlavní, i když teď se to tam taky tak zvláštně dostává, protože to natáčení bude probíhat přes rok. Je potřeba, aby jako tam byl ten cyklus přírodní zaznamenaný, takže v každém měsíci se točí třeba den nebo dva jenom. A začali jsme nedávno. A je to v tomhletom smyslu takový zajímavý projekt, vlastně časozběrný trochu do jistý míry. No. Ale vidíte to třeba ještě na dva roky nebo tak nějak? No, ne, na to nejsou peníze. V březnu by to mělo skončit, vlastně ten další březen, a pak nějak se to dává dohromady pomalu, ale nevím, no, kdy to bude. A... Jako, Jiří, při vší mojí úctě k vaší režijní práci, já si myslím, že je tady dneska tak strašně narváno, protože vy jste taky jako vlastně herecký idol, kterým jste se stal už před několika lety. Nevím, jestli to dokážete přesně jako odhadnout, kdy se tak stalo. Já si myslím, že to bylo po tom seriálu HBO Po uši. Jak se to řekla, dvě ženy odchází. No, tak dvě z 2000, nic není, to si neberte osobně. A to byl takový seriál o vztazích, jestli si to dobře pamatuju, režisera Jana Hřebejka s Aňou Geislerovou, je to tak. Od té doby vy se herectví poměrně intenzivně věnujete. Je to vaše jako druhá profese, nebo co vám to jako kromě té slávy dává? No, nemám to sám v sobě úplně dořešený, tuto otázku. Myslím, že prvek slávy tam nefiguruje nějak vysoko při veškeré neskromnosti mojí. A je to jako... Má to víc aspektů. Jednak je to... že mě to baví hodně, protože primárně ta zodpovědnost je na někom jiným a já se tam potkávám s lidmi, se kterými jsem třeba zkoušel v divadle, a můžeme si povídat 5 hodin, než někdo řekne, že máme přijít na plac. To je úplně takový jako praktický užitný prvek, že mě to fakt je to takový, asi to zní blbě, ale to je jako trochu odpočinek. Že to jako nestresuje. Že mě to daleko méně stresuje než všechno ostatní, co dělám. A vy nemáte ale pocit jako radit tomu režisérovi, že byste se do toho trošku vložil?
úplně v míře, v jaký dělám všecko, že když mám pocit, že se to dá udělat líp, tak to řeknu, nebo že se něco může změnit, tak to řeknu, ale rozhodně bych to nějak netlačil, když je tam někdo, kdo za to prostě nese tu zodpovědnost za ten celek a já vlastně třeba mám jenom, vidím tyhle obrazy svoje, tak si netroufám úplně mluvit do toho komplexního obrazu. Ale pak je to i taková citlivá věc jako v rámci toho mýho dlouholetého angažmá na DAMU, že jako herectví a herci mě jako nějak zajímají a fascinují čím dál tím víc nebo hlouběji a že mě ta profese a obětovat život této profesi vlastně přijde zajímavý a ať už jako, že jste celý život v oblastním divadle nebo jste hvězda jako Aňa Geislerová, to herectví má jako tolik poloh a tolik podivných napojení na svět, ve kterém žijeme a vlastně ty lidi, kteří se tomu takhle oddávají celý život, mě opravdu v něčem přijdou fascinující a vlastně se mi nestalo, že bych zkoušel v nějakém divadle a byl by tam někdo, kdo mě vůbec nezajímá. Že je to jako nekonečně, teď už odchází muži, to už mě nestresuje. Je to nekonečně široký, neprobádaný prostě téma. No. A teď, když to jako nějak sám podnikám, teď o tom trochu učím, i když třeba směrem víc k té improvizaci, tak tam sám nacházím momenty, které mě zajímají, které reflektuju sám na sobě, pak je nějak zpracovávám třeba, když režíruji v divadle, nebo když dělám nějakou kolektivní improvizaci při zkouškách v tom autorském divadle. A je to taková jako... Je to úplně jiný druh injekce pro mě, než třeba Vostopětka. Jasně. Jenom jsem vás chtěla upozornit, že se hned místa zaplnila dalšími ženami, které jsou rády, že si mohou sednout. Vy shodou okolností s režisérem Hřebejkem teď máte před jakoby televizní premiérou nové takové kriminální miniserie, kterou já jsem měla šanci už vidět, jmenuje se to Pozadí událostí. Dělali ksicht? Tak taky pozvěte dál, když tak. Ta role je podle mě hrozně zajímavá, protože vy tam hrajete vysokoškolského profesora, který zároveň píše detektivky. A teď tam dojde na té škole, celé se to natáží v Olomouci, jestli se nemýlím, a teď tam na té škole dojde k takový jako nevyjasněný vraždě, do které vy jste nějakým způsobem zamotán, nezamotán. A je tam vlastně i nově, myslím, jako portrétováno mýtů takovým docela zajímavým i způsobem. Je to něco, co jste třeba řešili hodně i na DAMU? No určitě. Ty věci se nějak propojovaly a myslím, že při tomhle seriálu byly ty debaty i s Honzou, i s ostatníma hercema vlastně hlubší, než třeba při Až po uši, protože to bylo živý a akor ve mně v tu chvíli ta kauza z DAMU, která se ale rozlila jako dál, tak To bylo zajímavé, no, jako všichni, kdo se na tom podíleli, mají ty názory vlastně dost vyhraněný, což je obecně dneska všude a u všech, ale i v rámci tady filmařské komunity ty rozdíly jsou jako podstatný a každý na to má nějaký názor. Nicméně nedošlo tam k žádným úplně rozkolu, že by se to nedotočilo, nebo že by někdo jako odmítl v tom bejt pod tímhletím jako názorem Honzy Hřebejka, ale jako objevovalo se to tam, protože já jsem to neviděl, takže nevím vůbec, jak to dopadlo, ale musím říct, že se na to hodně zvědavý, nakolik jako funguje to propojení, který při tom natáčení tam z toho šlo, že to jako je trošku thriller, trošku sranda, trošku až chvilkama jako parodie jsem měl pocit na krimi, ale zároveň tam tohleto téma tak tepe v podhoubí, někdy do groteskna, někdy vlastně do jako takového realistična, takže jsem zajímavý, jak tam vůbec ty žánry, jestli se tam jako nějak prokloubilo v nějaký jeden, nebo to tak skáče. Jako zajímavý to bylo jako zajímavější z těch hereckých zkušeností. No. A ještě máte před sebou jednu, ta je tuším někdy na rok 2023 plánová, tam hrajete neurologa, je to tak, což pro vás s vašimi zájmy muselo být docela zajímavý. To je film Tomáše Mašína, Nemá tajemství. Podle scénáře Alice Nellis, který vlastně se mi hrozně líbil. A to je ta základní linka, je vlastně vztah dvou lidí, muže ženy a ten muž má úraz, je veterinář a má vlastně totální afázii, nerozumí mluvě, psanému textu, nedokáže se vyjadřovat, takže je úplně jako přerušený ten komunikační tok a teď to sleduje nějak ty dopady na to jeho okolí, protože on zároveň žije a
No, a já jsem taky jako neurolog, neuropsycholog a to bylo zajímavé. Teď jsem se chtěl jít podívat na Vladimíra Beneše a jeho diskuzi, ale nedostal jsem tam, bylo tam plno. To jsem se taky spoustu lidí nedostalo, no. Takže je to 50-50. Ale ještě na té vaší, myslím, divadelní práce je zajímavé, že jste občas tak jako najímán, když jsou nějaká důležitá výročí. Já si pamatuju, protože jsem to viděla před 3 lety, sametová simulace, to byla taková třídílná vlastně jakoby performance, bychom tomu mohli říct. Něco bylo v Arši a vrcholilo to v Národním divadle podle těch vlastně archivů pana Hanzela. S tím, jak vlastně proběhla celá sametová revoluce, ten první měsíc těch diskuzí to byl, vy mě jistě popravíte v detailech. Ano, ano, no. Ty diskuze mezi jako těmi disidenty a ještě v tu chvíli vládnoucí nomenklaturou, tak všechny ty srazy od listopadu do vlastně zvolení Václava Havla prezidentem, tak Vladimír Hanzel vždycky položil na stůl diktafon a zaznamenával to a pak to vydal, ty přepisy v knížce Zrychlený tep dějin. A je to jako tlustá bichle a on vlastně to rovnou udělal trošku jako dramatický text, že tomu napsal nějak, přesně už nevím, ale prostě hra dějin v 10 dějstvích a každou tu diskuzi, kdy ještě, že jo, Adamec je jako premiér, ale pak už není, pak je vystřídán. A tak je to čtení strašně zajímavý, protože je tam cítit ta role Václava Havla jako úplně z první dobrý, jsou to fakt přepisy, reálný, je to jako vlastně verbatim divadlo. A my jsme to měli jaký dlouho už v hlavě s Vostopětkou, ale tak to nějak čekalo asi ten na to výročí. Co to znamená verbatim divadlo? To je vlastně jako žánr dokumentárního divadla, kdy zaznamenáváte hovory na diktafon třeba, který se potom úplně jedna ku jedný stanou dramatickým textem pro zkoušení v divadle. Že teď třeba kluci tady z hodou okolností, moji studenti Petr Erbes a Boris Jedinák dělali v divadle na Zábradlí Diskolant, což jsou rozhovory s lidmi, kteří se kolem toho motali a je to vyloženě verbatim metoda, že natočíte něco na ulici s někým a pak to použijete včetně všech jako zámlk, pomlk, přeřeků jako ten text pro herce. Bylo hrozně vtipný na té sametové simulaci, že ty stávající nomenklaturu dali ty herci toho Národního divadla, z nímco ty disidenty jste hráli vy z Vostopětky a ještě nějaký další lidi z nezávislého sektoru. Až jsem si říkala, jestli se toto Národní nevzalo trošku osobně, ale ten výsledek byl skvělý. To zároveň se to dělo na jejich půdě a trošku za jejich peníze a bylo to, tenhle koncept tam byl od začátku, že lidi jako Sklep, Vostopětka, nezávislá taneční scéna, všechno to byly lidi, nebo i Skaldu třeba nějaký profesoři z DAMU, takže to bude jako na té straně těch trochu neherců a oproti tomu budou ty profíci, vlastně budou vesměs starší herci z Národního divadla, ale přistoupili na to úplně všichni, neměli s tím problém. Ono na ty zkoušky bylo asi 3 dny, takže ty texty byly před nima na stole a vy jste mohli na nový scéně být svědky vlastně 5hodinové rekonstrukce těch hovorů, kdy Bob Mikluš hrál Havla a on ho měl dokonale najetýho, protože dělal casting na film Havel, ale skončil druhý. Tak my jsme to aspoň využili, že teda já jsem na to čuměl, říkám, co blbneš, Bube, kde jsi to nabral, ty jsi takovýhle imitátor. Ne, já jsem dělal casting na Havla, jsem si to trénoval. Říkám, jak dlouho, asi 30 minut. No. Vy teď máte takovou jakoby vlastně podobnou svým způsobem, nebo ne podobnou, ale taky objednávku na konec našeho českého předsednictví v Evropské unii. Mělo by to být v prosinci. Trošku mě jímá hrůza, co všechno tam zažijeme za toho půl roku a co všechno vy do té inscenace dodáte. Tak jak to plánujete? No, to je taková zvláštní věc. Jednak ta poloha jako režiséra na výroční události mě nějak nepřitahuje. A, no ale trošku se jim začínáte stávat. No to udělá ta sametová simulace a od té doby už jsem říkal ne, ale tohle přišla nabídka ještě v době, kdy byl teda premiérem pan Babiš a bylo to od úřadu vlády, jestli nechcem udělat něco k zakončení evropského předsednictví a říkám, to je teda zajímavý, kdyby o 105 najmula tato vláda, aby udělala něco na to, to mě zajímá. Ale hnedka paní z úřadu říkala, že asi už tam v té době bude někdo jiný. A to bylo taky zajímavý, že to tak nějak věděla.
A já říkám, no tak to mě zajímá vlastně. A ona, no já jenom, ono vždycky, když je zahání nebo zakončení, tak všechny státy prostě dělají v Evropě, tak dělají filharmonický koncert, prostě vážní hudby, filharmonii. A já bych chtěl něco jiného, já říkám, co myslíte? Jako, no takový, že by se vám trošku tančilo, skákalo, že byste dal dohromady laputiku, tohle. Cirkus prostě. To je takový, no. Cirkus bude. A já říkám, tak to můžete asi oslovit někoho, kdo by prostě vzal nějaký čísla a sestavil to za sebe. Ale já bych měl takový nápad, který by se vám mohl líbit na původní operu Zabíjačka z českého prostředí. A bude to vypadat, jak kdyby to napsal Smetana, napsal Tyl. A že by to jako bylo to. A ona, aha, dobře, dobře, dobře. No a my jsme o tom, na tom opravdu začali dělat. Já jsem začal psát libreto, Zabíjačka, podtitul Hladový je vždycky smutný, nacpat bříško, to je nutný. A není přece moje vina, že je z něho potravina. A teď tak začal psát a přizval jsem k tomu Veroniku Loulovou, v té době magisterskou studentku naší, která už vystudovala na HAMU operní režii a ještě studovala u nás magistra, a Martu Lipkovou, která končila v Národním divadle. Nějak jsme to dali dohromady a teďka Ivan Acher píše hudbu. No a i pro mě to tak jako trošku zázračně prochází dál a dál. Akorát se to nesmí teďka jmenovat Zabíjačka kvůli současným událostem geopolitickým. Kor v tom anglickém překladu to vyznělo hrozně v tom programu našeho předsednictví, takže se to jmenuje Vesnice, The Village, místo The Slaughtery. No a vypadá to, že to asi opravdu vznikne a bude to teda jako jednorázové uvedení na konci našeho předsednictví, kdy bude Zabíjačka a měli by na konci vzniknout z prasátka švédský koule, protože se to předává Švédům. Tak. To je výborný. A bude to v Národním muzeu, jestli se nemýlím. Bude to v Národním muzeu ve dvoraně, nebude to klasický divadelní prostor a mělo by to být taková hostina pro všechny, takže základem je fakt, že tam všichni ty velvyslanci nějak budou u stolu společně vlastně s náma, se všema, bude to takový hodování společný, což bezpečnostně je velmi složitý, ale vypadá, že se to podaří. A, no a jede to svým životem a teď třeba to vytáhla paní Bobošíková, z toho udělala takový 7-minutový video v rámci vlastně tady případu, že pana Hlubučka a celý tragédie pro stranu STAN, a udělala takový video, kde teda chtěla napsat, že to je jedna z věcí, kde se to ukazuje, ten tunel evropský. A je to strašně srandovní, doporučuji to, nebo srandovní, ono to je jako vážný a blbý, ale srandovní je, že tam nepadne slovo o mně, o Acherovi, nic, je tam jenom jakože o 105, bez výběrového řízení, což tak je, protože do 2 milionů ta zakázka může být, jako celý to zavání promo pro ní, ale je hrozně dobrý, že jako důkaz toho, jak to dopadne a jak jsme dementní, je záběr z Hrusic, co kluci hráli tady v roce 2006, mám pocit, což je Josef Lada a opravdu jako inscenace o 105, kde já sám nebyl, kterou udělali na Gimplu, a najednou prostě v tom Bobošíkovském videu jsou tam záběry z tohohle, který někde vytáhla ani nevím kde, a jako na mě to působí srandovně, ale vlastně je to vážný a řeší se to a uvidíme, jak to dopadne. Pardon, je to takový nezdělitelný, ale když jsem to tam najednou viděl Davida Kašpara v Tílku, který říká text Josefa Lady, teda, no vlastně jo, to je Josef Lada, Hrusice celý, no. Tak mi to přišlo takový srandovní. A takže ještě může česká vláda od toho odstoupit, uvidíme, jak to dopadne. No ale vy jako sice říkáte, že nechcete být tím režisérem těch výročí, ale když jsme spolu dělali rozhovor pro Reflex před časem, řekla bych, že tak před porokem, tak jste říkali, že uvažujete o podobné performanci, instalaci o té pomlčkové válce, kterou vlastně vedl Václav Havel v Lánech a tam vlastně zavřel celý to československý, celou politickou reprezentaci a nechal to hlídat dvěmi ženami, policistkami. A řekl, že nepustí, dokud se nedohodnou, jestli ta pomlčka tam bude v tom názvu nebo nebude. To je pravda, no. To je pravda, že mě oslovilo jako český národní zase k výročí tady rozpadu Československa. Já jsem říkal, že výročí nedělám, ale sešli jsme se i s dramaturgem Slovenského národního divadla i českého a tyhle ty setkání, kdy se vymýšlí nápady, mě baví nejvíc, protože za nima ještě není ta realizace. A padl tenhle ten nápad, že vlastně zhuštění toho československého problému bylo v té pomlčkové válce poměrně jako markantní a vlastně se tam na základě těch hádek v parlamentu, kdy Václav Havel tak dost direktivně tam přišel a řekl, že se musí domluvit na názvu,
a začalo se řešit jako československá, že jo, československá pomlčka, velký písmenko, dostali se do toho lingvisti, kteří říkali, že neexistuje Česko, pomlčka, Slovensko s velkým S, že to je nesmysl i v češtině, i ve slovenštině, a začaly jako bizarně se takový televizní diskuze, který i matně si pamatuju, a pak jsem si je osvěžil, protože většina je na YouTube, kdy historici, lingvisti, gramatici, všichni se účastní tyhle ty jako pomlčkový války. A vlastně to v jistým smyslu opravdu zosobňovalo ten problém jako nedostateční emancipace Slovenska v rámci Československa. No a pak tady vznikla tato kauza parádní, že Václav Havel udělal takový teatrální akt, že zavřel český i slovenský poslance, aby se teda dohodli, a dal tam dvě ženy s kalašníkovama gumovejma, že nevídou, dokud se nedomluví. Ale z toho se nezachovalo nic a my jsme vlastně obešli všechny pamětníky a všichni říkali, že skutečně záznam neexistuje, že jenom to k ničemu nevedlo a bylo to celý takový trapný, říkali. Takže to nemáte jakoby podle čeho napsat. Takže vlastně není podle čeho to napsat a přešli jsme úplně k jinému tématu. No. Ono by to šlo napsat z toho federálního shromáždění, kde toho materiálu zaznamenaného je dost. Vlastně každá ta schůze je jako má zápis a přesný přepis. Ale nějak už jsme v tom federálním shromáždění dělali tu sametovou simulaci, jak už se mi do toho moc nechtělo. A co to bude, ta náhražka za tu pomlčku? Takový zvláštní případ ženský, která se dlouhodobě zabývá pamětí, tak jako neurologicky, Elizabeth Loftus, stále žijící vědkyně americká, která má teď přednášky a tak, a specializuje se vlastně na jako očitá svědectví, která jsou vylhaná, respektive postavená na implementované vzpomínce. Vlastně sleduje tady ty možnosti, jak hacknout mozek a jak skutečně velmi snadný je implantovat vzpomínku do nějaký vystresovaný mysli nebo mysli v nějakém hraničním momentu, a dokazuje neuvěřitelné množství případů, kdy někdo byl na základě očitého svědectví, který v rámci našeho práva postaveného na římském právu je jako velmi podstatný, tak ukazuje prostě, kolik lidí je nevinně a často je dostává z vězení a tak. Ale sama velmi komplikovaná osobnost, tak vlastně na základě těch případů, které se ukázaly, že skutečně měla pravdu a dostala z vězení nějakého nevinného člověka, tak by to mělo být postavené. Děkuji, přátelé. Máme posledních jakoby pár minut, jo? Takže teď, jestli jste se chcete na cokoliv zeptat z mnoha kariér Jiřího Havelky, tak teď je váš čas. Pardon, já to jenom zopakuju, aby to slyšeli lidi. Dotaz je na hru Agent, na to, kde se dá sehnat, poslouchat, eventuálně je to tak. Tak na Audiotéce, která to zadala vlastně jako takovou objednávku skoro, tak to tam je pořád dostupný, buď v těch dílech, kterých je 22 nebo 23, anebo i komplet se to dá nějak jako stáhnout a poslouchat naráz. A to je příběh agenta Litviněnka, který byl agentem FSB ruským a byl otráven polóniem jako jeden opravdu z mála lidí na světě, obrovským množstvím polónia. A to jste asi zaznamenali, že ho umíral na vnitřní ozáření v Londýně v roce 2006. A byl jeden z takových mála lidí taky, kteří byli ochotní svědčit vlastně v případech ruské mafie po Evropě. A já už jsem to dělal v Davidském divadle jako vraždu krále Gonzaga na takovém půdorysu Hamleta. A když mě oslovili tady z Audiotéky, tak se říká, že jako vlastně nevím, ale mám tady zase ten seznam těch námětů a že tam je tohle a že mám pocit, že by to šlo dostat ještě někam jako dál. Takže jsem se do toho znova tak ponořil do té kauzy a přes prázdniny jsem napsal tuhletu jakoby rekonstrukci od prvního dne toho otrávení, což bylo 1. listopadu do té smrti 23. listopadu. A díky tomu obrovskému množství materiálu, který nastřádal Sir Robert Owen, vlastně takový starší pán, který už byl v důchodu a řekl si, že tohle bude jeho poslední případ jako soudce královský, britský, tak on nastřádal fakt strašné množství materiálu, který je dostupný na internetu, litvinenko.org, a z toho se dalo čerpat a vlastně sestavit tu rekonstrukci skoro přesně podle toho, co se dělo každý den, jak Litviněnko jako sám ještě neustále dával informace, aby se ty lidi dopadli a který to byli. Čili je to, myslím, jeden z mála případů, kdy oběť je ještě během umírání účastná vyšetřování vlastní vraždy. No. To tam je takhle dostupný. Není to nějak veselý, ale jsou to 7-minutový až 12-minutový díly každý den. Vlastně. Já považuji za jako velice zásadní počin během covidu taky tu inscenaci Očitý svědek,
která se taky natáčela strašně jako unikátně. Nevím, jestli byste nám o tom blíž něco neřekli, to inscenace Národního divadla. To je zase jiný takový tragický případ jednoho poválečního masakru, který je taky výjimečný, vlastně je jenom jednou věcí, kromě té brutality a tragičnosti, tak tím, že prošel několikanásobným vyšetřováním, že byl tak obří v tom jako hnusném slova smyslu, že český mezinárodní Červený kříž prostě donutil, aby se to vyšetřilo, čili existuje obrovská složka v historickém vojenském ústavu, kde jsou výpovědi lidí účastnících se tohodle v něčem bohužel v uvozovkách tradičního a klasického poválečního masakru, a ty ostatní zdaleka nejsou prostě takhle zdokumentovaný. A bylo to v roce 45, 46 i 47 se to vyšetřovalo jak civilním, tak vojenským soudem. A my jsme chtěli udělat inscenaci podle toho na nový scéně Národního divadla, ale přišel covid, ale ten text postavený vlastně na fragmentech těch očitých svědectví, které jsou daný do nějaký mozaiky, která se snaží chronologicky popsat ty události, tak jsme měli hotovej, a díky tomu, že herci Národního divadla nemohli ani hrát a na začátku té pandemie ani točit, tak jsme to mohli obsadit vlastně všema. A nikdy se to jako takhle nepodaří, protože ten soubor má asi 45 herců a víceméně všechny ty mužský aktéry, i včetně hostů, jsme použili na to, že natočili na kameru jednu z těch výpovědí, a my jsme pak s tou udělali takovou střihovou montáž, a to je očitý svědek, který tak zajímavě putuje od té doby na divadelních i filmových festivalech, a vlastně to tak za... A myslím, že se to dá pořád koupit na webu někde? Určitě. Je to tak. A je to na webu Národního divadla, který rozjel jako celou takovou videosekci Daniela Špinar. Tam jako má spoustu záznamů a i filmů jako Idiot přímo natočených pro tuhle platformu video Národního divadla, a tam se to dá koupit a máte to na měsíc, na to můžete podívat, to má hodinu a půl, ale pod tím jsou všechny ty očitý svědectví nesestříhaný. Takže i toho hlavního strůjce toho masakru Karola Pazura si tam, který v tom filmu má jenom poslední větu, tak si můžete dát celou tu jeho výpověď, kdybyste si chtěli udělat hezký večer. Kde vás teďko můžeme vidět do konce prázdnin? Na co se můžeme těšit? Jako u mě doma, že tam budu, ale... Myslím, kromě vašeho domova. Na Letní Letný budeme s Vostopětkou, zase klasicky s kabaretem, na Stráni zadarmo, tak tam přijďte, kdybyste přišli na festival Letní Letná na konci srpna v Praze, a do té doby myslím, že nehrajeme nikde, že jsme si řekli, že nebudeme, ale kluci mají hodně kupé a tak, a Košičan, ale já myslím, že nemám nic, a takže to je asi všecko. No a jak by budete trávit ten příští rok, když budete mít trošku méně té pedagogické práce, která vás jako hodně zaměstnávala, ani jsme se vlastně k ní nedostali, ale bylo to jako důležitá část vašeho života? No, se to hrozně zaplnilo tím, co asi vám všem, že pandemie to sice zbrzdila ty věci, ale ne úplně zrušila, některý spíš odsunula, takže se nakupili nějak divadla, který se přislíbili kdysi dávno, a tak hodně budu mít takový divadelní ty další dva roky. Jakože hodně budete režírovat. Jo. Bohu se na provázku, a to možná ještě zruším, že na to je opravdu málo času, to by mělo tím začít v září, a pak ta zabíjačka, a pak takhle to nějak putuje dál. Jmenuji se to ale Village, nepleťte to. Village, teď je to Village. Takže děkuji, že jste si udělal čas dneska, že jste přišel k nám do stage Reflexu, a vám děkuji za velice bedlivou pozornost a za příjemnou společnost. Děkujeme. Já moc děkuji. Díky za pozvání. Děkuji.